Zdraví vás Hinek ze Scootlandu. Často slýcháváme dotaz, jak funguje podtlakový ventil. V tomto videu vám vysvětlím princip fungování podtlakového ventilu a taky se podíváme na to, jak si přímo ve skútru otestovat, jestli váš podtlakový ventil funguje, anebo ne. Tak jdeme na to. Funkce ventilu je jednoduchá. Do ventilu jde přes sítko benzín z nádrže a z ventilu máme pak dva vývody. Horní zpravidla se silnější hadičkou je na benzín a spodní zpravidla se slabší hadičkou je na podtlak. Ve chvíli, kdy motor vyvine podtlak, se ventil otevře a benzín začne protékat přímo do karburátoru. Jak ventil vyzkoušet přímo na skútru? Sundejte benzínovou i podtlakovou hadičku. Podtlaková hadička je tenčí a vychází ze spodní části ventilu. Tuto hadičku vezmete do pusy a vyvinete podtlak, jako když se chcete brčkem napít ze sklenice. Z benzínové hadičky vám okamžitě poteče benzín. Pokud ventil takto funguje, je 100% funkční. Pokud je ventil vadný, vždy protíká. Zákazníci si často myslí, že jejich ventil dává málo paliva nebo že dokonce nedává palivo žádné. Není tomu tak, jediná vada, která na ventilu může nastat, je protíkání. Na následujícím příkladu si ukážeme, jak to na skútru vypadá. Podtlakových ventilů je mnoho druhů, přičemž nejčastěji používaný je ventil zasazený přímo do nádrže. U čínských skútrů si dejte pozor na rozdílné průměry závitu, kdy je potřeba před objednáním průměr vašeho stávajícího závitu změřit. Správný typ podtlakového ventilu je v e-shopu přiřazený přímo podle typu skútru. Nemusíte tak mít strach, že byste vybrali špatně. Děkujeme za pozornost, ať to valí.